Čistírna odpadních vod Ivanovice nahané Jedná se o vybudování nové čistírny odpadních vod s celkovou kapacitou 3500 ekvivalentních obyvatel. Součástí díla byla i postupná demolice stávající čistírny původem z 60. let minulého století. Vznikla nová přípojka vysokého napětí, včetně kioskové trafostanice, asfaltová komunikace v areálu čistírny a ozelenění okolních ploch. Základním stavebním prvkem je železobetonová konstrukce, kterou na tomto typu staveb netradičně doplňuje provětrávaný segmentový plášť z lakovaného pozinkovaného plechu v kombinaci s kamennými gabionovými prvky. Dalším výrazným prvkem jsou nerezové zámečnické konstrukce v celém areálu čistírny. Čistírna odpadních paní v se neliší od ostatních čistíren obdobné kapacity, co se týče technologických zařízení a celků. Klasické mechanické přečistění, hrubé přečistění, čerpací stanice, aktivace, kalového hospodářství, dosadací nádrže. V čem je zajímavá je konečné provedení povrchových úprav, zejména provetrávaných hliníkových fasád, systému Alukobond a vyrovnání výškových nerovností pomocí gabionových stěn na místo obvyklých železobetonových konstrukcí.